prosím, románci, kde jste? Výborně. Za nimi, abychom to vzali geograficky, a mezi nimi jdou bojovníci z Velké Moravy. Máme tady Lazariány, máme německé rytíře a máme Johanity. Mírně aristokraticky stranou se drží družina těžkoděných pánů ze projektu Doba Karlova. Toto vojsko hraje posily Jindřicha Sáma ze Samobše, který se ho budou snažit vytáhnout z Brindy a uvidíme, jestli se jim to podaří. Tak, kdo už nám nastupuje, jsou první železní pánové. Po jejich straně pod vedením Pavla Hory Ocelovic nastupuje druhé vojsko, také těžkoděný pánů ze 14. a 15. století, z mnoha různých historických období, takže naši střelci budou vysílat přeostré šípy. Mě zanech v tomto klidném místě. Ale jaká škoda, strýčku, už jsem ti vyčlenil vůz s měkkými poduškami a určil nejlepší muže jako ochranu. Jdi a užij si své velké chvíle, já přeci jen dám přednost rozjímání a samotě. Pak tedy vzhůru za slávou, pomsta čeká, dosedem! Braňme se!
jste dospělí lidé! Nemůžete si na svoje válečné hrátky najít nějaké příhodnější místo, než je opuštěný močál! Nemůžete si to vyřídit někde na louce, na poli, na sluníčku! Tak co nemůžete? Nechceme! Pak nastala hodina, kdy rod samů ze Samobše konečně zmizí z tváře země. Jindříšek ze Samobše se stane mrtvalou zvářen. Přát! Thank you.
zde vyzývám vás, příšery z močálů, strašidla z bažin, přízraky z latin. Na ně ve jménu naší starobylé pomsty, na ně! Tím jsem si jist. A to si známe příliš dobře, Jindříšku. Bez toho
pomoci svého strýce a mlhy bys mě nikdy neporazil. V čestném boji tě porazím vždy. Viděli